Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa, opět z Bravo Stars. A jak si můžete všimnout, no ještě ne, tak mám nového a to je tady Karl. A s ním aj to ten báječný skin. Mně se opravdu hodně líbí. A dneska to bude aj trošku obyčejné, jelikož to budou zase jenom dva s hruškou. Dáme mu invite. Jo. Tak. Dáme ready a jdeme. Dej, jo, pozdrav do videa, hruško. Tak, dej ready. No, tak jdeme hrát, hele. Byl by jsem rád, kdybyste dali odběr a like a to v komentářů. Napište třeba, jakého brawlera máte nejradši. Jo, mě by to zajímalo. Tak. Jo, tady máme Wizarda. Tyjo, bo. Kde jsem tady nečekal. O ne, škoda. Byli jsme čtvrtí asi. Ano, byli jsme čtvrtí. Hele, pojď hruško, play again. Tak, dáš play again? Jo, jinak točím a je 11:30 večer. Takže někdy si možná líbí. Ale ne, hruška to líbí. Tak to líbneme taky. Tak. Já si dám to jiné. Když tady půjdu, tak ale Colta jsem dlouho nehrál. Tak. Ty někdo to když jsi to zničil. Tak, bacha, tady je půl. Tak, tady máme boxík, tak ho dáme vzít. Jdem ho tady vzít takzvaně matce v přírodě. Tak, lidi chcete znát všude slyšet tip. Víte, jaké tři slova má nejraději žravost? Muž přes palbu přeci. Hruško, zdrhej. Tak, tady to ten je teď. Tak, tyjo, mám fakt hodně málo hápek. Tyjo, on byl tam zóně, ty. Jo, já jsem, pojď se schovat teďka. Tak, já se vyhýluju. Jo, vlastně ona má útinu. Takže. Tady máme domů Majka. Ona tady je ten. Ne, mě zemřel teammate. To je škoda. Teďka bude, teďka chviličku počkejte. Tak. Aha, počkejte chviličku. Já si jenom vymažu soubory. Jo, 1 giga. To se mi jen tak často nestává. Velké nepoužité soubory. No, kašu na to, třeba. Tady toto vám to nebudu ukazovat.
Jo, lidi, jen se vás chci zeptat, kdybyste chtěli natáčet, kdybyste chtěli, abych natáčel Fortnite, tak určitě pište do komentářů. Každý komentář mi bude dobrý, jo. Takže určitě pište, jestli mám natáčet Fortnite, nebo Minecraft, Survival Games, UHC Runny, Egg Warsy, Palermo Town. No. A napište mi jak, protože já teďka natáčím na mobilu. A já mám ten Fortnite a Minecraft na mobilu. O, ten Minecraft a Fortnite na počítači. Tak mi řekněte, jak to mám tak nějak připojit, abych to točil na počítači a vydával na mobilu, na YouTube. Tak, dáme si sol ještě jedny, dáme si Rika. Tak. O, tak. Máme lokaci zase. No tak lidi, já myslím, že tady bychom to už možná i mohli ukončit, že mě se chce aj trošku spát, tak já to tady dokončím. Vidíte, už aj zívám. Tak u další videa, čau.